A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jaromír Bosák. Jaromír Bosák je špičkový hlasatel, moderátor. Co jak se to říká dneska? Komentátor, moderátor fotbalu, ale nejen fotbalu, sportu vůbec, ale ve fotbalu jste obzvlášť jaksi renomovaný. Ale musím říct, jak byla teď nedávno ta olympiáda, tak ta sada komentátorů České televize, ta je jaksi bezkonkurenční. A je to dobře. To jsou šikovní kluci, šikovní holky a... Já jsem rád, že to tak je. No, oni nejsou jenom šikovní, oni jsou jako fundovaní, to na tom je vidět. A umějí to dobře, ale ta vědomost je jako něco, co tam hraje ohromnou roli. Já si myslím, že to je tím, že ona v televizi, ať chcete nebo nechcete, a asi to taky znáte z divadla, je trošku vnitřní konkurence. No to je. Že chcete to být lepší než ti ostatní, protože ano. Každý z nich má v sobě taky trošku toho sportovního ducha. Jo, tak nechcete stát úplně vzadu. Že? Ale my jsme měli zajímavou věc, když byl maraton, tak Ivanka pustila maraton, začínal v jednu v noci. Já jsem říkal, ty poběžej několik hodin, jak to znám. To já tady nebudu. A sestřích to není. A Ivanku fascinovalo, že ten komentátor k tomu pořád plynně dává informace. Dokonce to šlo tak daleko, že když jsem já jí chtěl vysvětlit, na čem stojí maraton a tak dále, tak mě okřikla, jsem sticha, že on to ví líp. Takže já jsem po chvilce se odebral pryč. A ráno mě říkala, že na to koukala celý ten maraton, a to je 2 hodiny určitě, nebo 2,5. Lehce přes 2. No, a že on pořád měl co říct. A dívala se na mě výčítavě. Vy doma asi moc nemluvíte, že jo? Mluvíme, no, tak já dělám běhy a tyhle věci, ale... Ale on je to fakt, že když se připravujete na maraton, anebo třeba ještě daleko zářnější příklad je Tour de France, kolega Tomáš Šílek, který je naprosto fantastický, tak to máte zároveň 6-hodinovku vlastivědy, historie, zeměpisu, protože on ví, že lidi sedí 6 hodin u obrazovky a musíte tam nějak udržet něčím. Nejenom tím, že někdo jede na kole, to se nepovede. No to nejde, no. A to je to, co na tom ale obdivuju zároveň. A nebo i v tom fotbale, že jo, tak on dostane balón a tak dobře, tak to se je i vidět, ale pak dostanu tu sadu těch informací, kde hrál. Připomíná mi to jeho gól v roce 2011, který dal tamhle. Tak ona vlastně je to zároveň taková knihovna vědomostí. Ale hned mě přitom napadla jedna hrůza, ta příprava na ten zápas. Ale ona, ta příprava vlastně není až tak složitá, když odečtete to, že to trvá dlouho. Jo. Protože ona vás, ta příprava, musí bavit. Bavit, no to je jasný. A v tu chvilku vás i zajímá a šťouráte se v té minulosti hráčů a týmů a jak hráli před 3 roky, jak hrajou teď. Takže ono, je to vlastně docela zábavný. Problém je, když vás čeká mistrovství světa, mistrovství Evropy, tak takhle pracujete 2-3 měsíce a bratru tak 14-16 hodin denně. No to je strašný. No strašně, ale bez toho to nejde, no. Já vím, no tak je to taky vrcholná sportovní událost, on to dostane takový lauf, že jo, i pro vás určitě, jo. Jak je to. A no co říkáte teďko tomu, že mají ty nápady, že by s tím fotbalem bylo mistrovství každý rok? Má to být každý 2 roky a já si troufnu tvrdit, že Arsene Wenger, který s tím teď přišel, bývalý skvělý trenér, se asi zbláznil. Já proto nemám jiný vysvětlení, protože už teď je ta terminová listina tak naštrapaná, když si vemu, že jsou hráči, kteří odehráli za rok 70 utkání, ale k tomu trénujete, k tomu cestujete, měli byste mít nějakou regeneraci. Po mistrovství Evropy hráči dostali 4 dny volna. Jo. Jak se mají dát dohromady, jak se mají upravit palici? Já bych potřeboval minimálně 8. Teď jsem že oni jsou taky ženatý, mají děti. Jo, ještě tohle. No, taky by s nima měli nějak být, jo. Takže tohle je naprostý nonsens a já doufám, že to schodí ze stolu odpovědní orgány, protože... Ale tam se to teďko šíří takový debilismy v tom. Podle mě to je šíření poplašní zprávy, to by se mělo zakázat. Ne, ale pak měli ten nápad předtím s tou Superligou, že to budou hrát pořád a tam ty ostatní ať soutěže, kde potřebujou nebo co. Že? A my vyděláme a vy si nechte ten fotbal. Jo? No a ono i tohle mistrovství, to bylo přece jako šílené, jak se hrálo, ne? Jako... No ještě ta covidová doba k tomu, že jo, blázinec. No tak ten covid dobře, to nikdo nezaměnil, ale ta organizace, že to bylo tahle a my letěli dáme do Baku nebo co? No já mám pocit, že jak někdo se stane vrcholným funkcionářem UEFA nebo FIFA,
tak by měl požádat o dlouhodobou hospitalizaci. Jo? Jo. Pokud možno nemluvit. Jo? Jo. Protože když někdo přijde s tím, že se bude hrát mistrovství Evropy, ono teda už je dost geograficky zábavný mistrovství Evropy v Baku. No právě. Mě tam něco nehraje. Tam něco, já jsem si začal říkat, že jsem debilní, že ani nevím, že Baku je v Evropě a šel jsem si pár na mapu a žasnul jsem. To, ale on prý s tímhle přišel Platini, nebo kdo? No, on s ním přišel Platini a to bylo celý, protože on pracoval na tom, aby získal hlasy těch menších federací, těch menších států. Aby ho volili. Tak se snažil vlastně, když to tak řeknu, uplatit, nebo se jim zavděčit. Že se tam u nich bude hrát. Se u nich hrát, vy vyděláte, postaví se tam hotely a postaví se tam stadiony a letiště a dálnice, všichni si přijdete na svý, bude to super. No a pak najednou jeden den hrajete v Portugalsku a za pár dní v Baku. Ale jenom některý byli hodně doma. Tak? A některý si vyrazili, že? Je to tak. A ten systém mistrovství Evropy byl naprosto šílený a já jsem rád, že další evropský šampionát se bude konat v Německu, kde to tak nějak je všechno po ruce. Že? Jo. Ale vy děláte samozřejmě kromě fotbalu jiný sporty, že jo? No, jo, tak komentuji ještě golf. Pokud, no a tam jste taky dobrý v golfu, jo? V tom komentování doufám, že nejsem úplně špatný s tou hrou, je to horší. No tak, nemusíte přece umět každý sport, který komentujete. No ne, to já tvrdím, že pokud chce člověk komentovat dobře nějakou hru, tak by jí měl hrát. Jo. Ale těžko můžete chtít po tom člověku, co komentuje skoky na lyžích, aby si to šel zkusit. No dobře. Protože to by se počet komentátorů velmi rychle snížil. Dobře, kdybyste mi dal na starosti 10. boj, tak bych musel odejít domů. To bychom na tom byli úplně stejně. Když si představím nás dva, jak neseme tu tyč a chceme přeskočit tu laťku. No to ne, to já bych jenom proběh, jakože to je vlajka, bych dělal. My bychom měli problém to uníst. No já bych dělal, že to je vlajka, že ji nesu uklidit jenom, že už je po ceremoniálu. Taky těžko můžete chtít po moderátorovi, aby si zkoušel krasobruslení, že jo? No krasobruslení, tak to taky, to je takový, to jsou tak specifické disciplíny, každý ten sport. Pak jsou takový sporty, u kterých já se je třeba moc nesedil, pak jenom kus zahlídnu a nerozumím ani tomu sportu, ani tomu komentátorovi. Protože oni už mají takovou řeč nějakou, nebo tohle to, jak to zametají před těma, jak jim jedou takový... Jo, curling myslíte? Co? Curling myslíte, takový to no, s košťatama. Tak to vypadá, že jako někdo neuklidil a je z toho zmatek a teďko on to a ten k tomu říká, no to tam nejede, nebo... A já vůbec nevím, co se to děje, nebo mám k tomu odtažitý vztah. Takový... V podstatě oni jsou to takový kuličky na ledě, no, ale kuličky no. Jste hrával, že jo? Já měl krámek, já měl velmi dobrý. Skleněnky a tak? Ne, to jste měl krámek, to znamená, vy jste dával kurz, kolik dáte na to, když se trefí vrhem do toho dílku. Já měl 3, to jsme dělali, hodně mělkej, pak byl druhej, pak byl třetí a nejmenší kurz byl na velkej a nejvyšší na ten malej. A ten malej, tam jste si dával záležet, aby ta hrana opravdu byla mělká, aby to vyjelo pryč, protože ten má mohl oddělat, tam jste dával třeba 5:1, že jo. No jo, tak ale koukám, že v tom finančním světě se pohybujete už hodně dlouho. Já vím, ale finanční svět je vždycky čas zločinu, to je něco jiného. To není sport. Oni to tak berou, ale... No, ale co říkáte, a teďko máme další problém, ten genderovej. Všim jste si, že on byl muž, teď je žena a zápasí s ženama. No, divný to je. Divný teď to tam je. Zvedá činky a směje se na ně, jak jsou slabí, no. Ale na druhou stranu, ty lidi si to nevybrali, ti jsou prostě takový, jaký jsou a já říkám, já jsem hodně tolerantní. A... Já jsem taky, já mám pocit, že jsem tolerantnější než vy, no ale nevadí. Ale je to spíš otázka pro ty kluky, holky, kteří soutěží s lidmi, kteří prošli třeba touhle změnou, tak pro ty to musí být samozřejmě hodně zvláštní pocit, no to je. Když víte třeba, že ta běžkyně má tolik a tolik testosteronů v sobě, že jí to vyloženě pomáhá, nebo mužských hormonů. Ale já v tomhle neumím být soudcem. Fakt já neumím, jo. Já jo. Ale já jsem proto strašně rád, já bych rád, tam že... vycházel z toho, ke kterému datu byl jakého pohlaví. Aby se to neměnilo častěji, ale potom. No právě, no to je druhá věc. Jestliže byl ještě předloni muž a teď jde soutěží za ženy, tak to nejde. Počkáme, až úplně přejde na ženu. A však si zeslábne nějak a tak a bude na tý úrovni. No tak to nejde, no tak on tam přijde s takovýma svalama a směje se na ně, jakože už mezi ně patří. No. No jako to... lidský jistě, ale sportovně to mě přijde neregulérně. No je to fakt ani ne tak sportovně, jako spíš etický problém. No. A vy jste teď napsal novou knížku. No já jsem vám přinesl něco z vlastní zahrádky na dlouhý zimní večery, který se blíží. To jste hodnej. To jste hodnej, děkuju moc krát. Rádo se stalo. No, 74 až 2004. To je to vlastně první půlka té knížky teprve. My jsme se s mým kamarádem Danem Hrubým a jeho paní Helenou,
kteří mají nakladatelství Pražské příběhy, tak jsme se domluvali, že napíšu knížku o zápasech, které si nějak pamatuju a změnili mi trošku život. Aha. A tak jsme říkali, no tak jich napíšu stovku, to není problém. A u dvacítky jsme zjistili, že stovka to by nešlo, to by byl takovýhle, jo, jo, jo. Jo, takže... A to je krásně, je to ohromně bohatě doprovodený fotkama, že jo? No, mý kamarádi si s tím dali velkou práci, co se týká grafiky a fotek. No, ne, to je krásně. Myslím, že mnoho chlapů se u toho dojme a rozslzí. No je to pro nás pamětníky. No je. Začíná to v roce 74, to já už si pamatuju fotbal. No. Ale to je krásný. No a já jsem se zase říkal, že bych si s váma jednou taky zakomentoval. Protože víte, jak to dneska je, že je tam ten komentátor a berou si takovýho z toho oboru. Experta. Experta, nebo co v tom závodil. Tak on nám tady asistent sportovní přinese. Jo, my to máme tadyhle. To je ono? Jo. Tak nám to dejte. Tak já bych, vy byste byl bosákem teda a já bych byl tím odborníkem bejvalým v tom oboru. Nebo bejvalým, no prostě takový odborníkem. Seniorní typ toho oboru. Tohle nám dejte nahoru, nebo já to dám nahoru. Tak, vidíte, a on je to takovej souboj kohouta s pávicí. A to mi řekněte, jak jste se stal odborníkem v tomhle oboru. No já jsem starší kohout, jako. Jo, tak. No. Tak já budu dáme zapávat. Dáme si tohle. No ne, vy musíte... Vy to normálně dělejte, jako, jak jste zvyklí. A když budete chtít, tak se mě můžete zeptat jako kohouta, který už není v reprezentaci. Na to, jak to... Jako, jak to jako děláme. No, tak nám to puste a my si to tady s Jaromírem pokomentujeme. Tak Jaromíre, můžete začít, no. No, vstupujeme do finálového zápasu kategorie bez rozdílů vah. Je vidět, že je to hodně opatrné ze začátku. Dá se říct, že hráči se oťukávají. Jo, jo, no tak to my máme ve zvyku si počkat vždycky na začátku. A vidíte, ale ten první výpad udělal velmi směle, to si pamatuju ještě ze svých časů. Ale má skvělou techniku útoku ze spodu, to je potřeba říct. Jen tak, ta práce nohou trošku vadí. Jaromíre, tam je blbý, on v téhle situaci vy nemůžete útočit ze zhora vůbec. Protože podívejte na tu pávici, jo, tak ta je nepoměrně vyšší. Tam právě jde o to jí nějak unavit nebo tak. No. Ale já mám pocit, že pávice trošičku příliš hazarduje s tím svým postavením. Jako by to nechávala na poslední chvíli a to se nemusí vyplatit, protože ten malý je mrštný. Jaromíre, teď jste myslím uhodil hřebíček na hlavičku. Tam je takový tajemství, to my víme za ty roky, oni jsou blbější než my. A je to vidět, taky zbytečně přeskakuje soupeře, místo aby zautočila, že? Ona je v podstatě hotová, to prohraje. Tak děkuju moc krát, byl to pro mě požitek. Jaromír Bosák!